Istotne si hladné, vtáčatko. Tu máš zob. Takže Zberec Sranec, dobré ráno. Zdravím vás. Jsme primitivní komůrky Harryho Pottera. Nacházím se. Kde to vlastně, kurva, jsem? Jsem na letišti. Na letišti Foz Iguazu, což je, tuším, že to lidi nazývají jeden z nových přírodních divů světa. Nebo starých, já nevím, co to jsou divy světa. Přírodní. Každopádně je to velký vodopád, jeden z asi z největších, který v Jižní Americe, nebo já nevím. Rozhodně si navštívit jiný vodopád, kde je největší průtok vody. Ten mě zajímá, protože ten nikoho nezajímá. Tady to zajímá ještě všechny gringoše, ale všichni lidi, kteří znám a byli tam, říkají, je to gringotrap, ale stojí to za to, musíš to vidět. A když to říkají, tak to vidím. Teď si půjdu vyčistit zuby, možná si umyju i koule, protože čekám návštěvu tady. Přiletí za mnou návštěva. Rozhodně tohle letiště je dobrý, jako v noci tady bylo pár lidí, ale teďko tady mám obuv. Mám tu hodně prostoru, prosím, batoh, cennosti. A tady mám takhle svůj primitivní postel, která mě naprosto dostačuje. No, takže to je úvod takhle do téhle cesty a zůstaňte u toho se mnou, pokud chcete teda, pokud nechcete, tak můžete jít někam jinam. Jinak jak se někdo ptal, kolik váží můj bagel, tak včera jsem ho dával na váhu, 17 kilo, už ještě ten malej bude mít asi další kilo, tyjo. A vůbec mi to nepřijde tak těžký, dřív bych se z toho pojebal, asi jako jsem větší korba než to. Podívejte na to světlo, to je hezký, ne? Je to zajímavý, kolik jsem nabral píčovin. A to jsem vlastně něco ztratil, ale ne, ztratil jsem toho moc, ale neřeknu vám, co jsem ztratil. Každopádně 17 kilo to mělo, no. A hodně. Když jste bezdomovec a umíte s tím žít, tak to vůbec není špatný, tady prostě je všechno. I útěrky, hajzl úplně čistý, rozhodně čistější, než bych měl doma, kdybych měl svůj dům. Takže jsem si vyčistil zuby, pitnou vodu jsem si nabral z toho. Lahev jsem si vyndal z odpadkového koše a pak jsem si ji napustil z toho pítka, ale ještě v São Paulo. Tady nevím, jestli mají pítka, ještě jsem je neviděl, tady nemají nic, tady nemají ani kavárnu. Abych si chtěl dát kávu, já už teď piju kávu, já jak jsem zestárnul, dřív jsem nepil kávu, ale teď už si občas dám, zase měním trošku svoje priority, jenom jsem vám chtěl ukázat, jak dělám hygienu, občas teda, zase to nepřeháním. Právě se zabýváme půjčením automobilu, šumíte na to světlo, to je pěkně hnusný, co? Tak takovýmhle autem my nepojedeme, ani tímhle. Jsem zvědavej čím, ale samozřejmě tím nejvíc slow budget. Ale dávají tady kávu i vodu. Je to tady takový gringo kraj. Zase trošku změna z toho severu. Vodopády Gringoazu. Čistý, nefalšovaný swag. Gringotrap. Nevím, jestli je hlavní sezóna, ale asi není. Každopádně takhle to tady vypadá. Já mám tady frontu. Šílany nemá nikdo rád. Tady si můžete koupit spousty píčovin. No a tamhle to je fronta na autobusy, kterým asi jezdí k těm vodopádům. Paráda, já tak miluju cestování. Pak hezky. To je paráda. To je fakt nádhera. To cestování, to je taková nádhera. Já si přitom vždycky tak krásně odpočinu. Ježiš.
nějaká hacienda tady. Jak se říká u nás na vesnici, další vodopád. Tak takhle to vypadá, teda první část. Co si o tom myslíte, můžete napsat do komentářů. Ale je to celkem pěkný, ale nevím. Tamhle ten hotel je růžový. Jinak když tam na druhé straně vlastně je argentinská strana a tam můžete chodit nad těma vodopádama a tady můžete jezdit na lodičce pod nima. Uvidíme, co uvidíme dál, jestli tu budou další vodopády. Je tady hrozně moc lidí. A to není sezóna. Hlavní sezóna je zde od prosince, nejvyšší je v lednu a v únoru. Když je tady víc lidí, jak 12 000 za den, tak už další nepouštěj. A navštíví to přibližně každý rok 1,5 milionu turistů. Takže tady máme zprávu pro takového toho pána, který říkal, že na Roraimu chodí, proč tam chodí ty turisti, že to tam všechno zničej. Pak tam chodí za rok třeba, já nevím, jo, pár tisíc turistů. A tady chodí za rok přes 1 milion turistů. Jenom aby si měl srovnání, a jak to jako vypadá třeba na dalších turistických atrakcích. Takže je tady takovýhle by se to nazvat trek, asi kilometrovej teda. Tady to je místní fotografický point. Podívejte, co tady je za kurvu. Pejskové se koušou a žádnej není zlej, je předvádějí svou show. Jenom tak dováděj, pejskové se koušou, jak jim pán Bůh přál, projdou velkou zkouškou, pak jeden z nich je král. Měj rád všechny pejsky a ber je na svůj klín, na svět se dívej z vejšky a nezapomeň, že jsi můj syn. Pejskové že koušou jenom lidi zlí a každou cestu ouskou posílí přátelství. Pejskové se koušou, jak jim pán Bůh přál, tím projdou velkou zkouškou, jeden z nich je král. Vám, nikdy jsem neviděl takhle hodně vodopádů na jednom místě. A nikdy jsem neviděl v Jižní Americe takhle gringo atrakci. Machu Picchu pro mě oproti tomu byla pohádka. Tohle to je fakt... Ale je to pěkný. Je to pěkný. Tam je takový chodníček. Fakt je to hodně vodopádů. Nejsou vysoký, ale jsou jako rozsáhlý. Podívejte. Vidíte ten chodníček? Nevidíte. Tak se na něj podíváme dole. Tak a tady se dostáváme do arény nejlepších selfiečkářů z celého světa. Každý rok se tu utkávají ti nejlepší. Děti, důchodci, vozičkáři. A teď přicházím já. Ten nejlepší z nejlepších.
Takže nějak tak. Nějak takhle krásně to tady vypadá. Celkem hodně vody. Byl to teda celkem extrémní zážitek. Nemyslím to nějak zle, já jsem součástí tady toho Magořince, taky tady chodím s telefonem a fotím, ale prostě tolik lidí na jednom místě, každý se fotí. Já obecně nemám moc lidí rád na jednom místě, bylo to zajímavý. Bylo to zajímavý, rozhodně vím, že už sem nikdy v životě nepůjdu. Na některé místa bych se rád vrátil, sem ne, ale jsem rád, že jsem tady byl. Jo, jo. Takže tady to máme ještě ze zhora. Rozhodně jsem si jistý, že z té druhé argentinské strany to vidět nepotřebuju. Tamhle dole je ta vyhlídková lávka a tamhle jsou další vodopády, tam můžete jet na lodičce. Takže tak, a tady je nějaký obchůdek. Podívejte na to. Paráda. No a vlastně se tady jde kilometrový výlet, tamhle pro vás přijde autobus, do toho vás naloží jak nevím jak co, no a odvezu vás zase zpátky v bráně Národního parku a to je všechno, co tady můžete dělat. Někde jsem ztratil svoje Gringo Militar, svoji Gringo Militar jednotku, nevím, došel jsem tady na konec cesty, která se skládá z obchůdku pro turisty, z krmení pro turisty a je tady odvoz turistů zpátky. Takže vlastně celý ten okruh spočívá v tom, že můžete jít asi kilometr pěšky, podívat se na vodopád a odjet pryč. No a takhle to vypadá nahoře z restaurace. Tamhle vidím ještě víc lidí, než tady na té straně, na argentinský. Tamhle vidím argentinskou vlajku, vy ji asi nevidíte. Ale co jsem vám chtěl ještě sdělit, tady nahoře je největší vodní přehrada. Přehrada s vodní elektrárnou v Jižní Americe, která fakt má velký výkon. A je fakt obří. Já jsem ji teda neviděl, ale vím, že tam je. O kus dál vlastně. Tady nahoře je hranice tří států, Argentiny, Paraguaje a Brazílie. A ta nádrž se nachází celá, podle mě, v Brazílii. Takže tak. Pasu plameňáky. Tohle je plameňák africký. Takže pokračujeme návštěvou nějakého krásného ptačího parku. A měli by tady být tukani. Kvůli tomu tady vlastně jsem. Ostatní ptáci mě nezajímají. Tady nějaký tukán. Není to úplně malý. Tady jsme, to znamená, že jsme asi u tukanu. Pejskové ti koušou, jenom lidi zlí. A já ti hochu říkám, jen někdo jim rozumí. Měj rád všechny pejsky, se kterýma si můžeš rád.
na slunce dívej z vejšky, až vyrosteš, tak budeš můj král. Pejskové ti koušou jenom lidi zlí a každou cestu ouskou posílí přátelství. Nikdy v životě jsem neviděl anakondu. A je to pořád tak, pořád ji nevidím. Jestli vidíte, tak mi napište do komentářů. Nějaký modrý slepice. Místní kurník. Nevím, na kolik tě to zajímá, ale když tak jsem našel toho jasný. Takže pokračujeme dál, je to náročný, teď už nás čekají jenom sovy a to bude snad všechno pro dnešek. Tak ještě baráček motýlu. Lepší to bude takhle na tom pexesu, než je někde hledat. Tenhle je pěkný. Pak se mi líbí ještě takový, co je průsvitnej. Co hodnotím fakt kladně, že tu není ani jeden komár zatím. To globální oteplování, který neexistuje, je v tomhle dost dobrý, protože vyhubí všechny komáry asi. Nevím, jestli všechny, ale já nemám rád komáry. Takže děkuju všem, co znečišťují ovzduší. Podívejte na to chlupáče. Večeře. To je juka frita. No, paráda. Vítku, ty jsi prej zvyklý na nepohodlí. To ti řekl kdo? Já jsem jenom zvyklý felit na špinavých schodech. Podívejte na to tričko. 5 reálů. Ještě mě tak s odstupem času napadlo udělat takové vyjádření k tomu vodopádu. Ono to nebylo zas tak na hovno, já když jsem to pak viděl na fotografii, tak to vypadalo možná líp jak ve skutečnosti. Ne, mě prostě ty lidi, a mě to působí strašně, a ještě předtím, jak jsem viděl ve Venezuele tolik vodopádů, sice menších, ale vodopád jako vodopád, to je problém cestování, vy co to znáte, jste třeba byli ve Vietnamu, vidíte jednu pagodu, dobrý, vidíte druhou, super, jsem nadšený, vidíte třetí, skvělý. No a vidíte čtvrtou, pátou a už se vám tam ani nechce. Tak je to se vším, nejenom při cestování. A tak no. Ale říkali mi kluci, kolegové, aspoň jeden teda, že prý z argentinské strany to bylo lepší a bylo tam méně lidí. Teda když jsme tam byli, tak na druhé straně bylo vidět ranec lidí, ale prý z argentinské strany to je lepší, tak když tak doporučuji z argentinský, nebo napište vy, co jste tam byli, co si o tom myslíte. Já jsem ho jako neskoukával celý, ale říkal jsem si, jako, že to beru tak negativně jako všechno, vy jste na to zvyklí, ale jenom jsem tak, teď mě to tak napadlo. Nevím proč. Možná, že proto, že tady v Uruguay je úplný hovno, takže vlastně, no v Paraguay, tak vlastně ty vodopády fakt jsou zajímavý, tak proto tam ty lidi chodí. Ale pak jsou místa, které jsou mnohem zajímavější a nikdo tam nechodí. To už jsem vám nějaký ukázal. A to je tak všechno, mějte se hezky, pokud se vám líbilo, dělejte co chcete, čau, zdarec.